Kapitola sčítání 4+, plus, 3+, plus, 2+, plus, odčítání 16-, minus, 17-, minus, 18-, minus, geometrie, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání. Narýsujte osu souměrnosti tak, aby trojuhelníky byly osově souměrné. Co to znamená, aby trojuhelníky byly osově souměrné? To znamená, abychom našli takovou čáru, podle které, když přehneme ten papír čtverečkovaný, tak se nám ty trojuhelníky jeden na druhý obtiskne. No takhle, kdybychom to ze zhora dolů obtiskávali nebo pře překlápěli, mm -mm, tak to není ono. Ta osa bude muset být takhle svislé. Tak, teď to vememe. Kdyby ležela tady, tak ano, tady to by se jedna část trojuhelníka obtiskla na ten druhý ale my potřebujeme, aby se tento trojuhelník obtisknul na ten druhý. Pokud by ležela tady, tak by se tady vedle obtisknul. To ne. Já musím až tady dál. Tohle vypadá dobře, protože od té osy, já si tady narýsuji, to je stejně vzdálené, ten trojuhelník nalevo, jako ten napravo, takže když to přehnu, tak se mě tento trojuhelník obtiskne sem. Toto je podle mě osa souměrnosti těchto dvou trojuhelníků. Tady je to jednodušší. O, oni sice nejsou na prostředku toho papíru, ale ta osa souměrnosti leží tady uprostřed mezi nimi a potom jeden obtisknu na druhý. Tak tady, no, tak to ne. Tady takhle svisle ta osa ležet nebude. Ta bude odorovně a bude to podobné jako u toho druhého. Ta osa bude tady uprostřed mezi nimi a když ten papír ohneme zhora dolů, tak se nám ty trojuhelníky na sebe obtisknou. Pro jistotu se podíváme na řešení. Ano, takhle jsme to vymysleli také tohle máme také správně a toto také. Takže jsme to vymysleli dobře, našli jsme osy souměrnosti tak, aby trojuhelníky byly osově souměrné. No a tímto jsme si udělali poslední cvičení ve čtvrtém díle Matýskovy matematiky.